takovou ještě nejet. Ty ho chceš vyhodit? Jo. Máš rozum? Já marně scháním čeledína. Ukáž. Panečku, tady je. Jo. Jen když chutná hospodáři. Chutná. Moc chutná. Jejda, nezbyde na mě taky krapet? Osud. Můžete si je spočítat. To jsem blázen. 5 chlapů by to do večera nesvedlo. Do večera? Je sotva poledne. Kdo ti pomáhal? Přiznej se. No. Když řeknu, že jeden s jednou rukou, stejně neuvěří. Mámo, skoč pro pořádný věchet. Co pak dáte dneska k lepšímu? Co se staráš? Dej Budu mi se kravát. starat o čeledína. Nejdřív koně. Chutnalo mi? A stačilo to. Když se budu mít u vás takhle, nechci si naříkat. Co je zase tohle? To jsme si nevyjednali. Řeklo se, kdy... Ale tohle byla celá husa. A nespořádal se mi. Tak to ne. Dneska husa? Zítra prase. A pozítří prasne celá chalupa. Tak mi dejte vejpověď. Takže dám. Tak dejte. Jen ho vyžen sedláku, ať si táhne. Ale mlč ty, motyko hloupá. Tak mi dej sama, když tak troufáš. No. Vejpověď. Co? No tak mi jednu vražte. Co pak jsme se nedojednali? Takže pořádnou dostaneš. Co brečíš? Tobě se nic nestalo. Jo. Všechno kvůli mě. Tak kvůli tobě ty husa hloupá, já dostal vejprask. No, a košile je nad ranc. Seber se a zmiz. Hned. Co kouníš? Už já tě tady nevidím. A zbavili jsme se jich darmožroutů. Jsem tvůj blázen. A kdo teď se nás bude dělat? No jo. Z tuctu velbloudů se chalupníkovi podrouškovi 3 zaběhli. No. Kolik jich zbylo? 9. 5 jich přitáhlo z jiného stáda. 14. Z těch 3 se našlo 6. 6. Proč by ne? Počkej, co to meleš? Když se 3 zaběhli, tak se jich nemohlo přece najít. No jen počítejte dál. 6 velbloudů zašlo cestou. No máš mě za blázna? Říkal jsi 12 velbloudů. No. 12, jo? No, 3 se zaběhli. jo. Že se jich našlo? Aha. Našlo, zašlo, pošlo. No. Ty člověka úplně spitomíš. Jen pěkně počítejte dál na prstech. No, ano, na prstech, no. Tak zašlo. Našlo, to máme 10. 10. Prstů máte 10, ale velbloudů 10. zašlo 6. Tak kolik velbloudů chalupníkovi zbylo? No kolik, no. Vím já? Vidíte? Nevíte. No tak kolik? No tak mrdě, kolik jich ten podroužek vlastně měl? Ani jednoho. Co? Už jste viděl, aby chalupník u nás držel velbloudy. Leda krávy to dá rozum. Prohrál jste. Tak nalejte, ať se nezdržujeme. Aby tě husa kopla. Vyženeš si čeledína, děvečku. Nevděk světem vládne. Měli se u nás špatně? Ne. To tihle všechno spunktovali. Honzu odvedli. V nouzi člověku pomůže. Co tu chtějí? Spírej rychle. To víš, jo, ale beru jen ty větší.